Vodní záchranná služba si letos připomíná 50 let od svého vzniku. V současné době se potýká s velkým nedostatkem lidí. Možná i proto, že vodní záchranáři jsou dobrovolníci s vysokou kvalifikací, kteří ale zachraňují životy úplně zdarma, bez odměny. Na vodní nádrži Rozkoš na Náchodsku jim navíc jejich službu komplikuje tamní dělící hráz. Všichni tito vodní záchranáři jsou dobrovolníci, v běžných životech mají úplně jiná zaměstnání. Životy tady na Rozkoši 24 hodin denně zachraňují ve svém volnu. Vlastně tady fungujeme ve své dovolené, o prázdninách, kdo má jaké volno, nemáme za to žádný plat. Jsou to prostě nadšenci lidi, které to baví a chtějí pomáhat lidem. Já vedu jeden z útvarů v Národním ústavu pro vzdělávání a odtamtud vlastně vedla taková trošku komplikovaná cesta až k dobrovolnictví u vodní záchranné služby. Je jich ale málo. Kvůli tomu nefungují vodní záchranáři z Nového Města z druhé strany nádrže. Toto je větší část vodní nádrže Rozkoš. Z této strany ji nemá kdo pokrýt. A proto záchranáři musí z této strany přijet na dělící hráz a dostat se na její druhou stranu. A to není jen tak jednoduché. Sem přejedeme dvěma loděmi, touto velkou, kterou nepřejedeme, a s menší, a tu musíme pak přehodit na druhou část přehrady a pokračovat dál na tuto stranu. To je ale zdlouhavé a nebezpečné. Lepší by byla plovoucí garáž s lodí na druhé straně hráze. Z tohoto směru bychom přijeli vlastně z naší severní části a tady bychom pokračovali dále, by byla upoutaná ta garáž tou lodí a mohli jsme plout dál. Bohužel nám bylo zamítnuto tento požadavek kvůli tomu, že je tam ochranné pásmo té hráze. I tak se snaží hledat nová řešení a vychovávat mladé záchranáře. Jelikož nemám žádné jiné koníčky, tak tady to je to nejlepší snad, co jsem si mohla vybrat. Odmala už jsem chtěl být záchranář. Prostě jsem se už tak narodil. Paradoxem je, že vodní záchranná služba stejně jako ta horská funguje na profesionální úrovni. Na rozdíl od ní ale vodní záchranáři jsou dobrovolníci bez nároku na honorář. Pro televizi Barrandov, Bohuslav Štěpánek.